Dneska si zahrajeme hru Knockout, jo? Je to nějaká prostě Knockout hra. No a my se na to můžeme rovnou vrhnout. Tady je nějaká asi 2 teams, ne, FFF, to bude docela těžký lidi. OK, takže budeme asi dát power 3, ne power 2, kámo. Aby jsme na ní nechtípli. Boom. Já bych šel asi na toho borce, já nevím. Co to? Jakoby... Jak to, že jsem, kámo, o lidi umřel? Tak já tam dám 6 a doufám, že tam trfíme. Novou mapu, kámo, to byla extrémně krátká hra lidi. No nic. Já bych dal tady, kámo, že ten borec do mě půjde, já to úplně vím. Ne. Tak. Co? Je takhle. Ono se to propadá. Tak já radši půjdu pryč lidi. A tady nechcípnu. Jo. Co to? Kámo, ne. Pryč. Musím jít pryč, kámo. Jak tady chcípnem, ukaž? Vždycky, když se takhle posuneme, jo, tak to snímá, ale dobře. Takže já půjdu asi jedním powerem sem, takhle budu tady chodit různě. Jsme tady poslední 3, dobře. Takže asi půjdeme tam rovně. Jo, jasný, on to napál přímo do mě. Kámo, to spadl. Pojď sem. Mám to udělat, já to lidi udělám. To je risk, kámo. Jsem čekal lidi. Jo, vyhráli jsme hned takhle poprvé, let's go lidi. Vyhráli jsme, ne. Tak click to hatch, co budu mít? Komo, green. Takže máme zelený. Aha. To do někoho musíme jakože... A kdo to má? Radši sem. Ukaž. Kámo, tak to ne. Takže doufám, že tady tu hru zase vyhrajeme. Co to je? To je podle mě klasik. Disk nebo risk. Kámo, on to věděl, že zase prohraju. Kámo, knock out, kámo. Tolik lidí. Ukaž, co tady mám. Climb. Cože? Já mám tady to. Hustý. 3. Oh no. Musím, kámo, to zastavit a tam nejde. Pojď. Napište do komentářů, kdybyste chtěli, abych natočil další videjko, protože mi vážně dochází nápady. Musím říct. Přemýšlím, že bych natáčel nějaký horory, jako má třeba porty, jakože myslím ty random hororovky, přemýšlím, že bych natáčel. Takže máme tady ten skin, OK. Juggernaut. Ty kráso, tak co mu je? Musí mít tady lidi. A musí být silné krás. Ty vole. No tak těch chcíplo hodně lidí. Podle mě teď bude na mě, tak já se jenom vyhnu. Juggernautovi, kámo. Takže doufám, že tady nechcípneme. Ukáž, kam jde. To se dělá srandu dne tady. Ten borec vyhrál, sakra, kámo. Sakra. Až budeme mít 1000 odběratelů lidi, tak já si koupím, nebo budu mít webkameru. A kámo, budu natáčet s webkamerou, až budu mít 1000 odběratelů. Takže určitě pokud chcete, abych natáčel s webkamerou, tak dejte like a odběr na tohle videjko. Protože prostě to se vyhodí. To bude prostě výhoda to. Jakože já si myslím, že do něj bych to... Ne. Máme tady nějaký spin. Máme 2 spiny, tak pojď. 1% šancí, že dostane tamto. 50 ice. Tak. Boom. Jak to? Jo. Takže máme tady shop. Kámo.
Ty kráso. Oh no, no prosím, já ten spadnu. Sakra, kámo. Takže musíme jít sem doprostřed. Prostě, to je prostě jasný, jednou nic. Tam dám 6, já tam dám 5. Tak já... Sakra. Kámo, ne. Ne, já jsem blbý. Ne, nejsem. Kámo, jak jsme zaopnete. Ok lidi, to byl konec tohoto dnešního videjka. Jestli byste chtěli, abych natočil další videjko, napište mi určitě do komentářů, dejte like a odběr. No já si myslím, že tohle je konec tohoto dnešního videjka. Jo, taky mi napište do komentářů, jestli byste chtěli, abych natočil nějaký jakože hororový video. Jo, takže tak, je to konec a čus!